Jsem bombalerina. Je to kočka, která je hodná, ale tak trošku zlá. Je sexy, temperamentní, ráda se předvádí, ráda vypadá dobře, ráda si ostří drápky někde, třeba o zeď, aby byla krásná. Moje kočka se jmenuje Demetra. Je to taková sexy třicátnice, která se o sebe stará, má se hodně ráda, ale na druhou stranu už si něco prožila. S režisérkou Gábinou Petrákovou jsme se domluvili, že Demetra je kočka, která v podstatě nemá svůj domov, nemá pána nebo paničku, která by dávala mlíčku, takže všechno, co se naučila na ulici. A mám ji strašně ráda, tu kočičku. Já jsem Jelina. Je v domácnosti a zároveň je venku, aby nebyla úplně jako out. A je to taková mladší, není to úplně pubertáčka, něco mezi. Vlastně jako já. Já mám pocit, že jsem to já. Ta šílená a hodná, někdy blbá, to jsem celá já, no. Já už hraju kočku, teda konkrétně i Demetru po druhé, protože to bylo v Bratislavě. A i po druhé je to pro mě strašně, strašně hezký. Stát se kočkou bylo hodně zajímavé, protože není to úplně běžná záležitost, že jdu po ulici a najednou sedám na čtyři, takže chtělo to hodně inspirace sledovat kočky různě po ulici, jak jdou, jak se hýbou. Člověk může dělat tím tělem ten charakter té postavy, co je úplně jiné než v normálním muzikálu. Prostě je to specifický žánr. Společně bych řekla, že máme právě takovou tu spontánnost, tu bezprostřednost. Někdy možná tu opožděnost, ale jenom někdy. Musím se přiznat, že nevím, jestli to, věřím, že je to dobře, ale já vždy, když mi to nalíčí na tvář a dají tu paruku, já si připadám hezčí než já jako herečka Andrea Gabrišová, takže já pro mě jako pro herečku je to strašně obohacující a strašně mě to baví. Tím, že jsem z východu, tak ten temperament tam mám, tak jsem ráda, že to tam můžu dát. Nebo si aspoň myslím, že to tam dávám. Takže si třeba rozespívám, rozcvičím, to stejně neudělám, že co tady kecám. No a tak psychologicky se připravím na svoji vlastní roli, což vlastně zase nevím, já se připravím velmi, velmi dobře, věřte. Nějak. A těšte se, my se těšíme taky.